Čus lidi, vítám vás u nového videa. A to je moje první video na můj YouTube kanál. A dneska tady budeme natáčet vlaky. A pojede za chvíli Vectron. Takže to stopnu a potom se vám ozvu. Takže teďkom už jede Vectron. Že jo? No, přesně tak. Takže zkusíme mu mávnout, ne? Jo. Zkusíme si mávnout. Se to dojeli celkem rychle, že Peťa? Jo, jako mělo to je 31 a my jsme tady dali Jsme tady, 30 my jsme ještě v 27 byli na nákupní centru poblíž, že? Jo, no tak, Tam. takže můžeme na to jít, no. To není cargo, že ne? To není kargo, to je Vectron. Tak zamaveme, ne? Prosím vás, aspoň nějaký... Už to jede Vectron. Yes. A už robí. Už trobí krásně, už trobí. Nebo víš, proč trobí? Protože je tma. Neřekl bych, no nevím. No, jako. Když trobí. Tak. Nice. Takže máme pozdrav. Že jo? No, nevím, jako nevím, jestli to fakt nebylo tím, že to je tma. No, ale aspoň zatroubil. Ale zatroubil. Takže krásný. No, krásně, už to zastavil. Nice. Tak. Toto už je úplně konec videa. Takže tohle je úplně konec videa a budu rád, že mi dajte lajky a komentáře a nějaké tipy na vlaky, kde mám jít. Takže jinak u dalšího videa čau.